Krásný začátek týdne, vážení diváci. I v březnu vám budeme přinášet zajímavé informace z celé jižní Moravy. U deníku Brněnské jedničky vás vítá Ondřej Strachota. Na Ivančicku vedl gang pěstitelů marihuany. Přitom byl 29-letý muž z nakonopí sám alergický. O jeho dalším osudu rozhodne soud. Hlavou celého zemědělského projektu byl 29-letý muž, který se nejméně poslední 4 roky věnoval organizování pěstování marihuany a jejímu prodeji. Pro muže pracovala více než 10 spolupachatelů. Systém fungoval na základě toho, že hlavní pachatel si vlastně sjednal pěstitele, kterým dodal vlastně veškerý potřebný materiál a semena, hnojivo a další věci potřebné k pěstování rostlin. V průběhu vegetačního cyklu pěstování rostlin celou akci hlavní organizátor kontroloval a zajišťoval další suroviny, jako například potřebné hnojivo. Byť marihuanu prodával za částky kolem 60 tisíc korun za kilogram, pěstitelům mnoho nezaplatil. Odměna za jejich práci nebyla rozhodně velká. Někdy jim ponechal něco z vypěstované drogy, jindy dostali spíše symbolickou částku. Muž po sklizni organizoval takzvané škubačky. To se několik kamarádů přes noc schovalo do garáže jednoho z pachatelů, kde ze sušených rostlin konopí trhali upotřebitelnou hmotu. Za odměnu dostali najíst, napít, případně dávku pervitinu, někdy i kokainu. Při rozsáhlé policejní akci bylo provedeno celkem 11 domovních prohlídek a zadrženo 15 osob. Bylo zajištěno 40 kg marihuany a dalších 19 kg vlastně odpadu této látky. Droga byla distribuována do okolí Brna a také na Slovensko a do Polska. Pachatelům hrozí trest odnětí svobody v délce trvání od 2 do 10 let. Z té skupiny je vlastně 6 hlavních pachatelů, kteří v té prvotní fázi byli i ve vazbě, následně byli propuštěni a celkem těch pachatelů je asi 15. Hlavní šéf celého zemědělského družstva má sice na konopí alergii, ale podnikání s marihuanou se rozhodně neštítil. Co do objemu asi jak rozsahem těch úkonů, které byly prováděny, protože v současné chvíli bylo prováděno 11 domovních prohlídek, tak i množstvím zajištěné drogy, je to asi největší případ v posledních letech. V druhé polovině tohoto týdne bude Brno pod drobnohledem. Čekají nás totiž dny elektronové mikroskopie. Brno se na pár dní stane hlavním městem elektronové mikroskopie. Město bude pod drobnohledem těchto přístrojů od středy 6. do neděle 10. března. Součástí vědeckého svátku budou přednášky, výstavy i vzdělávací programy v nejrůznějších institucích po celém Brně. Ten hlavní den bude ve středu, kdy od 18 do 21 bude promítána na stěnu nové radnice, budovy nové radnice, bude promítána projekce vlastně obrázků z těch elektronových mikroskopů, bude tam například zvětšená plíseň nebo křídla hmyzu, oči hmyzu a podobně. Cíl akce je jasný, poukázat na důležitost oboru, který se zabývá životem v takzvaném nanosvětě. Brno je jedním z největších producentů měst produkujících elektronové mikroskopy. Vyrábí se tady více než 30% celosvětové produkce. Jelikož řada lidí vůbec neví to, že je Brno takhle významným producentem elektronové mikroskopie, pokud by se lidé chtěli dozvědět více, než jenom si prohlídnout ty obrázky, tak právě v tu středu i v křížové chodbě tady právě na Nové radnici bude možnost dozvědět se více, bude tam vlastně výstava, budou tam další informace. Akce se za podpory města koná pod Špilberkem již po třetí. Humorná písnička o Křečkovi, Něžná o hvězdách a taky některé k zamyšlení nad životem. Nejen to nabídl dvojkoncert písničkářů Michala Horáka a Pavla Čatka. Minulý týden bavili brněnské publikum svými texty a originální hudbou dva písničkáři, Michal Horák a Pavel Čadek. Michal má za sebou už řadu vystoupení i videoklipů, ve kterých učinkovali herci jako Tomáš Hanák nebo Pavla Tomicová. Jako písničkář má možnost ukázat vlastní pohled na svět a v jeho případě jsou texty písní převážně veselé. Mně se ani nějak žádný jako extra smutný věci jako nedějou, mám pocit v životě, že bych jako potřeboval se z nich vyspívávat, a když už, tak spíš jdu třeba jako na pivo s kamarádem, kde jako si společně popláčem, jak máme vlastně strašně špatný životy, a víc mě baví prostě ty lidi jako rozesmát, než nějak rozplakat.
Pavlova specialita je zpěv kombinovaný s hrou na čelo, což je mezi písničkáři neobvyklé. Podle jeho vlastních slov taky dost náročné a daří se většinou soustředit jen na jednu věc. Buď na zpěv, nebo na čelo, nebo na text, a vždycky se to tak jako variuje z jednoho do druhého, ale já si myslím, že se to dá naučit stejně jako cokoliv jiného. Součástí písničkářských vystoupení bývají i situace, kdy je třeba improvizovat, ať už kvůli zapomenutému textu nebo nečekaným technickým problémům. Aspoň ty lidi vidějí, že to není playback, aspoň je ten koncert něčím jiný. Kdybych to jel furt tak kolovrátek a furt to jel jako povedeně, bez chyb, tak to by byla nuda. Na jednom koncertě se mě rozpadlo čelo na dva díly během asi druhé písně. Takže já si myslím, že vždycky si vzpomenu na tuto situaci a nic horšího už se mě stát asi nemůže. Přestože oba účinkující měli během svých vystoupení hudební kolegy, je to přece jen trochu jiné, než hrát v klasické kapele. Ty kapely nezažívají úplně jakoby to, co my, když jsme tam fakt jako kompletně sami, píšeme si ty texty a teďka vždycky zkoušíme nějaký text, teďka sledujeme, jak na to ty lidi jako reagují nebo takhle. Každý písničkář má svůj vlastní styl, ale přesto mají některé věci společné. Jsou ale vztahy mezi nimi spíš přátelské, nebo se navzájem vnímají jako konkurenci? Ne, tak to musí být kámoši, teď je nás tady asi tak pět, tak ještě kdybychom měli proti sobě bojovat nějak, to by nešlo prostě. Podle reakcí publika se dalo usoudit, že cíl pobavit byl splněn. Kromě dalších klipů a vydání CD se můžete od Michala i Pavla v budoucnu těšit na další koncerty. Přenést shakespearovské téma na Záhorí se rozhodlo Záhorácké divadlo. O tom, zda se mu to povedlo, se mohli přesvědčit diváci představení svatojánské Drýmoty, které hostil Hodonínský dům kultury. Zcela originálně pojal klasickou komedii Williama Shakespeara Sen noci svatojánské režisér Záhoráckého divadla Ivan Fodor. Děj přesunul na Záhorí, změnil jak jména, tak charaktery postav, aby se co nejvíc přiblížili regionálním zvyklostem. Konkrétní lokalitou příběhu je pak kopec Zámčisko u obce Unín, kde se nachází pozůstatky starověkého hradiště. Děj ostává, jak je, akurát ho máme zkrácený trošku a přizpůsobený na našemu nějakému takovému záhoráckému naturalu. A postavy jsou trošku premenované. Keď si vzpomenem, tak král Víl Oberon je premenovaný na Paroma, to je jakoby staroslovanský Perun. Kostýmy mají představovat prapůvodní kroje obyvatel Záhorí. Kromě palisád připomínajících opevnění, vévodí jevišti velká trampolína. Ta trampolína trošku aj hraje, není jen vystavená, takže budeme se tam snažit aj urobit nějaké akrobatické prvky. Záhorácké divadlo patří v Horoníně k častým hostům i díky přátelským vztahům s místním divadelním souborem Svatopluk. V minulosti dokonce v rámci přeshraničního projektu nastudovali společné představení Osudy jedného vinára, se kterým odehráli téměř 60 repríz. Milovníci rockové hudby se umí dobře bavit, mají bohatou fantazii a jsou zruční. Pravidelně to dokazuje maškarní rockový ples, který se konal o víkendu ve Strážnici. Plný strašidelných postav, pohádkových bytostí, ale také naprosto nezařaditelných, často velmi výstředních masek, byl v sobotu večer Kulturní dům ve Strážnici. Účastníci rokového maškarního plesu ví, že své fantazii mohou opravdu povolit uzdu. Co budou dnes u píři pít? Tak já doufám, že nějakou dobrou krev. A víno nebo vodu ne? Ne, my jsme dneska vyloženě došli na krev, jako, takže doufám, že bude skutečně nějaká dobrá. Jako. Jsme horkovzdušní balóni a chceme odletět co nejdál. To jste vymysleli sami, nebo je to z půjčovny? Vymysleli, celý den jsme to dělali, hlavně přítel, který má na to největší zásluhy. Miluju tohle postavu, kterou stvárnil Jim Carrey. To je nejlepší jeden z fenomenálních herců, kteří prostě umí se do svých rolí vžít a dá jim prostě duch. A komu by se nelíbil Grinch, jo? Jestli znáte seriál Přátelé, tak to je vlastně, to jsou obrazy, které vyrobila ta jedna postava z těch Přátela. Phoebe. Ano, Phoebe. Já jsem Glynis a to je Glynis. A nebojíte se, že se v tom budete trošku špatně pohybovat? Máme sestavenou dobrou konstrukci a když nás to nebude bavit, tak to sundáme. Po zábavu účastníků, ať už byli maskovaní nebo v civilu, se postarali čtyři kapely Fotři, Vedlok, Imagine and VMV a Ferum.
a hrála se pochopitelně hlavně rocková klasika. Je to 17. ročník, takže ten vývoj je poměrně takový zdlouhavý a scházejí se tady kapely, které tady v okolí hrály a ve Strážnici, a z toho vznikl takovýhle námět udělat z toho takovou tradici. Takže rockový maškarní, zaštiťují to fotbalisti ve Strážnici jako hlavní pořadatel. Já bych rád řekl, že před 45 lety sportovci organizovali maškarní ples. My jsme se k tomu před 17 lety vrátili, takže právě proto to tak je. Maškarní rokový ples se těší velké oblibě nejen mezi rockery ze Strážnice. Jeho účastníci přijíždějí ze širokého okolí, včetně Zlínského kraje. Deník s datem 4. března je u svého konce. Další pro vás budeme mít premiérově zítra od 18 hodin. Krásný den vám přeje Ondřej Strachota.